Světový den modliteb za misie, slavený každoročně předposlední neděli v říjnu, je v České republice známý pod názvem Misijní neděle. Slaví se jako den modlitby, solidarity a podpory misií v každé diecézi, farnosti a instituci katolického světa. Můžete vysvětlit, co to znamená misijní kavárna? Misijní kavárna je takový charitativní projekt pod záštitou papežského misijního díla. A ty peníze, které tady lidé dobrovolně dávají za vlastně dobrovolné napečené dobroty, tak podporují papežské misijní dílo ve světě. Ať už jsou to výstavba nějakých škol, nemocnic, školních pomůcek a jiných takových dobrých úmyslů. My jsme nejdříve začínali před kostelem misijní štrudlování, že tady místní lidé napekli štrudle a za dobrovolný příspěvek jsme prodávali. Potom jsme si nosili stany i z Čejkovic a pak přišla myšlenka, kdyby náhodou pršelo, tak co teďka? Tak nám přišla myšlenka, že by se mohli zkusit kulturní dům a opravdu to vyšlo teda víc jak na 100%. Co jsou tady za dobroty a co všechno lidi tady mohou dneska zažít, co si můžou vlastně vychutnat? Tak napekli tady občané ze Starého Nového Podvorova a letos nám teda velmi pomohli Dolní Bojanovice i Čejkovice, takže za to jsme jako velmi vděční a přinesli i slané chlebíčky, zákusky, koláčky, i různé podniky, cukrárny, takže jako máme toho opravdu dostatek všeho. Nabídka velká. Kromě těch výborných dortů jsou tady i nápoje, takže jaké nápoje vlastně si lidé tady mohou k těm dortíkům dát? Tak mohou tady domácí limonády, voda s citronem, víno výborné, strašně moc vzorku vína máme, káva, to je tak asi všechno. A jak jste sem dokázali dostat tolik lidí? Myslím si, že hodně udělala reklama na sociálních sítích, jednak je to taky zkušenost z loňských úspěšných ročníků. No a tak každopádně bych řekla, že to, co je v nabídce. Máme tady opravdu excelentní, jako výborné dorty, spoustu toho slaného, sladkého, výborné nápoje, takže, jak říkala Mirka, nabídka je veliká, je z čeho vybírat. Jak vás podpořila obec? Na tomto místě bych chtěla poděkovat obci a vedení obce Staropodvorova, protože každoročně žádáme o výjimutí z úhrady o nájemné a energie a v tom nám vždycky vyšli vstříc, vždycky nám vyhověli, jsme zbaveni vlastně tady tohoto poplatku za ty energie, protože je to charitativní činnost a museli bychom ubírat z toho, co jsme vydělali, z toho výtěžku pro ty jednotlivé regiony, které jsou potřeba podpořit. Pro dobrou náladu a k poslechu hrála také sympatická cymbálová muzika Remis. S dodávkou dortu a vína velmi také pomohla paní Eva Hájková, která přivezla vína a dorty z okolních obcí. Osoba jsem v práci moje kolegyňky, jsou úplně úžasné. A když jsem se zmínila o této naší akci charitativní misijní, tak byly velice ochotné a vstřícné mi něco upéct. I osoba jsem skrz, co se týče vzorku vína, tak nám poskytli i smutinic mám víno. Potom jedna kolegyňka, která je třeba z Josefová, tak mě pozbírala z Prušánek, Josefov, Moravský Žižkov, z Čejkovic máme, z Nového Podvorova a tak různě, aby se mohli tady poskytnout takovou tu ochutnávku i pro ty pány na té naší akci. Takže to vypadá, že se zapojila vlastně tady skoro celá Jižní Morava. Ano, musím říct. A musím velice pochválit, že opravdu lidi jsou vstřícní a dobrosrdeční, že nám takto pomohli a podpořili našu akci, za což jsou velice ráda a moc bych chtěla všem poděkovat za tady tu našu podporu. A doufám, že třeba když budeme další nějakou akci takovou pořádat, takže nám zase se zapojí a pomůže nám se všem. Zapojila se samozřejmě také mládež a děvčata ze základní školy. Děvčata, vy jste tady z 5. a z 6. třídy základní školy. My jsme vás už točili při tancování, při mažoretkování, při vlastně folklorním vystoupení. A máme tady nějakou nejmenší účastnici. A kdo to je? To je naše šéfová. No výborně, takže co děvčata tady máte dneska na starost? My tady vlastně máme limonády různé nebo samotné vody a pak pro ty menší tady máme různé sladkosti. A vy jste se přihlásili dobrovolně nebo jak to vzniklo tady ta spolupráce, že tady dneska takhle pomáhá? No jakože když chodíte do náboženství, tak potom od 5. třídy tady můžete obsluhovat a je to pro radost. Jaký máte z toho pocit, že třeba můžete takhle pomoct? No tak jakože určitě moc nás to tady baví, ale jakože někdy tady máme až moc práce, ale jakože je to tady úplně super a jsme moc rádi a třeba nám to pomáhá jakože pracovat s lidma, obsluhovat je a teda. Thank you.
kam byste to chtěli až vypracovat, nebo co je takový váš sen, kam byste to chtěli dotáhnout? No, my jsme neměli žádný konkrétní sen, my jsme začínali opravdu s tím prodejem těch štrůdlů a měli jsme ten úmysl jako podpořit opravdu ty potřebné lidi ve světě. Jo, začínalo se opravdu na malých krabičkách, prodávalo se snad za 30 korun, ale to už je potom v režii vyšší moci, kam to sama jako dotáhne, a my bez božího požehnání marné naše počínání. My se opravdu musíme spoléhat na tu pomoc z vrchu, protože nabídka je velká, poptávka je velká a proto musí být i odpovídající nabídka. Takže věříme, že i ty peníze, které tady potom jakože viděla to papežské misijní dílo, že budou prospěšné v tom světě i v našem státě, kde je to nejvíc potřeba. Letošní říjnová misijní kavárna vybrala neuvěřitelných 45 051 korun. Organizátorkám a všem, co se zapojili i přispěli, patří obrovský dík a těšíme se zase na viděnou.